To za záda a až vám řeknu, jo, až vám řeknu, tak na tom disku public ve složce 5B máte opět dokument s názvem 5B a v tom máte nějaký úkol. Na vás bude, až vám řeknu, se do té složky podívat, otevřít ten dokument a provést ten úkol. Ano? Tak pozor, 3, 2, 1. Teď. Thank you.